Ty tady fakt bez strát. Ty zvony očurá prd. Nepočím, ale nikdo boku. Nikdo nejde, ale... Já na mě musím všichni koukat, to nejde. Takže otočíme! Máš sračku hovnou, prdele, tak dělej. Dalej nikdo nejde. Ale když oni podívají, tak... Tak se všichni otočíme. Já půjďte mi mobil, já se natočím sám. Já budu takhle. Nebudeš. Ale fakt se nekoukejte, to neposede. Ale jo, právě to posede. Koukejte na cestu. Já to budu cítit. Dotáčíš to? Většinou čum nahoru. Ale ty bychom mi tady zazvonili. Nejsme, ne? Nejsi to píči, vole. Haló? Víš to, ne? Máš smůlu, no. Je učitelka. Ahoj, Já v tebe potřebuju taky, vole. Už taky? Spadlo první. Ne, já otočím. Na spolužáky bych to Když to zápřavek v Krumlově. A to císka v prdel. Já bych to Ej, tamhle vytekli, vole, stranou. To přijde z Krumlových. Čum teda mě. To bys někdy vytekli učitela. Nic, řekl bys, jsem se vystral, sorry. Co by ti řekli, vole? Na něho přišlo, vole. Já jsem vyšel ještě v hospodě, to jsem furt. Já se utři. Já jsem utřu, já jsem vyšel ještě jednou, ty. Mě pocer. A já se nejdu podívat. Já to ještě necítím, no. Je to ty vole. No, Vínko. Já jdu... Já to spadne! Je dálo, Vínko. Půjdem dolů nebo tudy? Já Vínko. Dolů, ne? Jdeme dolů, protože. Fuj, ale... Ukaž.